Pamatuješ si ten horor Ptáci? Ne, nepamatuju. Já jsem ho nikdy neviděl, se přiznám. Proč to řešíme? To je v pohodě. Tam prostě ptáci útočí na lidi a mělo to jednoduché řešení. Plasty. Kdyby lidi měli plasty, nebyli by ptáci. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Paranoia. Paranoia, everybody's coming to get me. Jo, ne, každopádně to je věc, kterou ty občas trpíš, co ano, já vím. Ano. Že si myslíš, že tě pronásledují lidi a skutečně je to ta skutečná psychóza, paranoia. V žádném případě to není jenom takový to, že máš nějaký podezření a říkáš tomu paranoia. Přesně tak. Že bychom zneužívali to slovo nějakým žádným případě, ne, ty skutečně, Patrik má, skutečně absolutně jasný. Tuhle psychický problém, tuhletu psychózu a měl by se nechat léčit, ale nechce jít, protože říká, že to je paranoia. Přesně tak, doktoři po mě jdou taky, víš, to je ten problém. Jako. Přesně tak. Nemůžeš věřit dnešní době. Ale. No jo, tak doufám, že kouká i lidi z novinek a tak dále. No, na dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme ptáky. A řešíme ten způsob, jak se jich zbavit, to bylo docela ošklivý, já vím, ale přece jenom řešíme ptáky, kteří mají nově definovanou nemoc. Pravděpodobně jich je více, máme to zatím přesně definováno jednoho druhu. A ta nemoc je, já přemýšlím, jak to jako počeštit, jo, ale plastikóza. Plastikózis je teda ten termitus, který používají věci, kteří to popsali. A co si myslíš, že značí tato plastikóza? To je postupná polymerizace v obsahu žaludku, ale to je, no jako... že předpokládám, že ptáci žerou hodně plastových různých krávovin, co najdou, protože si myslí, že to je žrádlo a zacpává jim to trávicí trakt. V podstatě a je to jenom další evoluční článek k tomu, aby vlastně bylo plné moře pouze gumových kačenek. To je vlastně budoucnost ptactva na zemi. Ano. Hlavně, že to není rejže, to je to důležitý. No, to je důležitý, přesně. No ano, bohužel hrají v tom roli právě plasty a konzumace těchto plastů ptáky s tím, že to zaspávání žaludku to je problém jeden, kdy v podstatě dochází k tomu, což není teda přímo plastikóza, řekněme. Aha. To je vyloženě ten problém, kdy vlastně ptáci si pletou plasty za jídlo a následně jim to uspává žaludkem způsobem, že jestli něco, tak oni to nejsou schopní natrávit, oni to není schopný projít dál tím traktem a zvláště u mladých ptáků to dělá ten problém, že v tu chvíli se jim tam najednou nevejde reálná strava, oni prostě vyhladovějí, i přesto, že mají plný žaludek, což je docela problém. Tak, takže se navrhuje tady tohle to řešit edukací ptáků. Každopádně, protože samozřejmě ptáci jsou největšími polutenty, znečišťovateli vlastního prostředí plasty. Aby zjistili prostě jako co je a co není jídlo. Že evidentně, kdyby byla lepší edukace ptáků, tak prostě nedojde k těchto problémů. To je vlastně pravda. Proč to házet na člověka, když prostě pták si může vybrat, co bude jíst, že jo? To je velice rozumné, Martina, když máme první. Ano, to je právě zase jsou ty individuální rozhodnutí, to je to důležité. Ta individuální zodpovědnost, to je to, na čem záleží. To prostě není... Proč by měla být pouze na člověku, že jo? Přesně. To je ten antropocentrismus všeho v tuhle chvíli. Takže to je první teda řešení, to je ten důvod první, proč to řešíme, je, že prostě více musíme edukovat ptáky, následně, aby se o sobě byli schopni. Co se, když o to uvažuje, proč my musíme edukovat ptáky? Já jako, říkám, to je my, jako osobní odpovědnost, ale. Ne. Ty lidi, kterým to vadí. Ne, prostě ty ptáci by se sami měli edukovat, prostě o tom, co je, hele. Evoluce má být funkční proces. Takže nějaký. Prosím vás, až uvidíte nějakého nebo jeho bouřňáka či jeho mládě, jak prostě není schopen létat a je plný plastů, je to v podstatě jeho chyba? Ale zase, když to vezmeš, tak jako pokud se to děje mládětům, tak to je nejlepší způsob fakt té evoluce, ne? Jo. Protože ty ptáci, který se naučí rozlišovat ty plasty, budou ty, co přežijou, takže evolučně by si měl jako mít generaci ptáků, který jsou schopný to zvládat, ne? Ano, je to jeden způsob, jak se na to dívám, přesně tak. To jsou ti odolní, ano. Ano. Nicméně ta plastikóza konkrétně je popsána teď v nový studii, kterou dělali věci, kteří právě zkoumají morský ptáky na ostrově Lorda Howe, což je 600 km od pobřeží Austrálie, takže konec světa, můžeme říct. Mimochodem, kdyby člověk měl fakt jako uvažovat u těch zvědátorů, že ano. Možná, to je ta první epizoda, co někdo vidí, že Ano, vítáme nové diváky, kteří právě odešli, takže nestihli jsme se rozloučit. Ano, vítáme nové diváky, kteří potenciálně nevidí, jaký máš stanovisko na tyhle věci. Ano. My občas používáme sarkazmus, takže možná si to všimnete napříč epizodami, občas teda. S tím, že teda tady ta plastikóza není konkrétně jako ucpání toho žaludku těma plastama, ale jeho neustálý poškozování až do míry, že vlastně ono to jizví tkáň žaludku, teďko mluvím, žaludkem samozřejmě, přátelé, myslím jeho proventrikulus, ano.
protože nebudu říkat žaludek, je to součást trávicího traktu ptactva, kdy oni mají, je to něco jako žaludek, a není to úplně žaludek jako v našem smyslu, ale je to prostě důležitá komora, kde se tráví. A ono to v podstatě ten plast tam dostává, jizví to tu tkáň, a z normálních okolností zizvená tkáň prostě by se zahojila a byla by třeba ještě silnější. Teda problém je, když se neustále jizví a silnější. Možná by byla tvrdší v tu chvíli, neefektivnější, což je jeden z těch problémů plastikózy. Tak. Ano. Bavíme se o tkání. Zvedá tkání nebývá silnější. No. Může se tím vytvořit ani něco jako, můžeme to skoro nazvat jako mozol a tak, no. ale silnější není dobrý termín pro tady. Není to lepší ta tkání. No, právě. To znamená, že to, co se děje, že dochází jako k neustálému zjizvování až do té míry, že v podstatě ty orgány ztrácejí funkčnost a až v extrémních případech se začínají vyloženě rozpadat a mění se jejich fyziologie. A děje se to u jako celý populace právě toho ptactva. Konkrétně to je teda popsané na jednom druhu, na tom bouřňákovi, nebo já myslím, že to je bouřňák teda ten druh, protože upřímně jsem nenašel úplně dobrý tyho překlady toho druhu ptactva, ale když tak to bude v popisku. Počkej, to jsou plastiky, ježišmarja, tady mám si 20 různých odkazů. To nevadí, ne, myslím, že to je jeden typ bouřňáka, což je jako, tuším, Shearwaters se jim říká. Ardena carniepes, je ten druh konkrétní. No, s tím, že teda, tady to je docela problém pro celý jejich druh. A předpoklad, jsou tam jako několik problémových věcí. V první řadě to bylo, že mění tu fyziologii do té míry, že v podstatě to je schopný, že to souvisí s neschopností prostě dál trávit. Má to další efekt na to, že třeba jelikož nejsou schopný trávit, tak nejsou schopný pořádně růst. To znamená, že i mláďata třeba, když už mají takhle od mládí zizvený ty tkáně, tak nejenom, že můžou být teda předspaní a vůbec nebudou schopný jíst, ale zároveň se jako méně vyvinou, to znamená, že jsou méně schopný přežít v tom prostředí, ve kterém se v podstatě vyvinuli, a celkově to vede jako k declineu. A nejsou schopný, předpokládám, poskytovat tu svoji službu ekosystému v tom, přesně, co dělají. Přesně tak. A to je ta další věc. No a teďkon to je popsaný u jednoho teda typu ptactva, ale předpokládá se, že tady to je odlehlej ostrov 600 km od Austrálie a vidíme tam takovýhle brutální problém s tím překrvením plasty. A předpokládá se, že právě ten problém je mnohem rozšířenější, jenom nebyl zkoumaný konkrétně. To znamená, že v tuto chvíli nemůžeme říct, že je to prostě celý světový problém ptactva, jenom je to trochu pravděpodobný vzhledem tomu. Byla by sakra náhoda, že se to týká jenom jednoho typu ptáků. Ano, přesně tak. No. Což jako samozřejmě mohli bychom říct, že třeba tam zrovna fungují nějak mořský proudy, že tam je víc těch plastů a v tu chvíli tady ten pták díky něčemu je schopný víc rozpoznat plasty jako něco, co je vhodné pro jeho jídlo, a v tu chvíli se na ně víc soustředí než jiní ptáci, ale to se nezdá být úplně ten způsob, s tím, že dokonce tady ten typ ptáku byl už pár let zpátky popsaný jako nejvíc znečištěný plasty druh ptactva jako na světě. To jsou vyloženě právě ty případy, kdy jsme měli takový jako obrázky, kdy ptáček byl jako rozříznutý a vyndaný hromada plastů vedle něj. Tak to je právě ten jejich problém. Oni to nejenom, že jedí, ale zároveň to sbírají, nosí to do hnízd, kde to nejenom, že jako to mají v těch hnízdech, kde prostě to součástí těch hnízd, ale zároveň to nosí jako potravu mladým, což je nedobré, že jo, tady v tom případě. To jsou teda rodiče, jo. No je to, zase přesně se dostáváme k tomu, co jsi říkal, no, jako ty ptáci evidentně jako nejsou pořádně zodpovědní, já tomu úplně nerozumím tady v tom případě. Je nutný prostě ta edukace, kterou by si měl udělat. No teďkon samozřejmě, to je jedna věc, je ten problém pro ekosystém a pro plastu a tak dále, kdy v podstatě jako nemáme úplně velkou redukci toho plastu v oceánech tady tu chvíli. No a nabízí se velká otázka ohledně nejenom toho, co to dělá s ptáky, ale co to potenciálně dělá s dalšími živými organismy. Protože v tu chvíli my víme třeba, že v naší vodě pitný, jako i u lidí, byly nalezeny mikroplasty. Jakože prostě to už tak to je. To, co jsme dělali na to video, bylo podle mě tak rok, dva zpátky. Tam byla velká otázka, jako velká neznámá, že zatím nevíme, jestli a jaký to má efekt na zdraví člověka. A tady ty studie můžou ukázat, no hele, minimálně ptákům to dost zjízví tkáně. Jo. Samozřejmě tam je otázka o velikost, ale pořád tam se bavíme, i ty mikroplasty dělají problém. S tím, že bylo zajímavé ohledně jiných studií, že 90% jako ptáků pozorovaných nosí aspoň určitý množství nebo nějaký množství plastů svým mladým, což 90% můžeme zdůraznit, že je poměrně vysoké jo, číslo. Ale zase řekněme si upřímně, určitý množství ptáků, že jo, tak teda určitý množství plastů je... Aspoň nějaký plasty, ano. Jo, jasně, aspoň nějaký plasty, ale... Ano. To znamená, že aspoň nějaký plasty znamená, že prostě jo, většina ptáků přinese nějaký plast aspoň jednou svému dítěti k narození. Jo, ale není to něco podobného, jako když řekneš jako většina lidí jako vykouřila, ale jakože vdechla jo, jako kouř alespoň 10 cigaret, jo, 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 jasný, takový, jasný, jo, jasný. Že by to bylo jako, ano, tam, jako tam... jo, no, ale...
tam bude velká otázka ohledně distribuce toho množství, no. Jinak mimochodem, já jsem teďka viděl na TikToku video nějakého jako whistleblowera, nazveme to, z námořnictva amerického, který ukazoval, že dostávali jako rozkazy na to, že museli likvidovat odpad nějakého typu, takže to házeli do oceánu, včetně prostě nějakých plastových věcí, jakože, což bylo takový jako vtiplý ty reakce lidí, který byly docela přirozený na to, a to bylo jako, no já jsem si do téhle doby úplně nemyslel, že jako americký námořnictvo je dobrý pro oceány, jako. Že to nebylo, že jako dobrý vědět, jako hezký, že máme to video, ale řekněme si upřímně, nikdo si nemyslel, že americký námořnictvo dělal ty věci dobře, že jo. Takže to byl takový ten whistleblowing, který neměl ten dopad, jako očekával ten člověk. No, spíš slovo to, jako, že dost lidí jako v těch komentářích bylo zjevně jako uvědomělý, že prostě, hele, čekali jsme to tak nějak. Jasný, no. Ale co jsem chtěl, jako on je to právě zajímavý ohledně toho, že když se právě lidi baví, zvyčaj jsem zase viděl x videí, kde lidi mluvili o brčkách, že o plastových a tak dále. A jak je to fakt, jak to zaměření, je fakt jako, že furt je to o tom, že lidi srovnávají plastový brčka a splodiny letadel. Jo, ale jakože plastový brčka jsou, to je problém mikroplastů. To je tady problém, to je tohleto problém, o kterém se tady bavíme. Letadla, to je problém CO2. To je úplně jiný ekologický problém, ale úplně. Tyhle ty dvě věci, jo, CO2 a mikroplasty, nemají nic společného v podstatě. Jestli něco, tak mikroplasty jsou dobrý pro snížení CO2. Jo, což je ta ironie tady tohleto. Protože na výrobu papírovýho brčka je potřeba větší množství uhlíku, než na výrobu plastovýho brčka. Jo, stejným způsobem ocelového brčka nebo to, že plasty ve skutečnosti mají velice nízkou uhlíkovou stopu, překvapivě. Jasně. Jo, takže, a další věc je, spalování plastů, i spalování plastů má menší uhlíkovou stopu, než výroba těch jako obnovitelných věcí. Jde ale o to, že ty plasty, pokud je nekontrolujeme přesně, pokud nemáme přesně tu představu, tak skončí v těch oceánech a tak dále, což může způsobit tohle. Což mimochodem taky úplně není pravda, protože většina toho mikroplastu v oceánech není způsobená nezbytně odpadem, jo, a tak dále, že by to bylo prostě plastové flašky a tak. Většinou jsou to rybářské sítě. Ano. Což je jako jiný problém, což je zase jiný. Je to komplikovaný prostě. Ne, neříkej nám tady zase, že to je složité, Martine, to už tady zaznělo tolikrát, že divák musí být otráven, ale je to tak. Plasty, mikroplasty. Přesně tak. Takže diváci jsou už otrávený mikroplast. Je to tak. To přijde do studie. Přesně. No, s tím, že teda tam jsou ještě další efekty toho plastu v těch ptácích, protože jim to ještě může ovlivňovat, řekněme, blood chemistry, to znamená způsob, jakým operuje jejich krev, což zase může mít nějaký negativní dopad na jejich zdraví, což celkově ten velký problém nejenom pro ty ptáky samotný a jejich zdraví, když to vezmeme i z pohledu našeho jako člověka, tak může být ten, že to zase likviduje ekosystém, který může mít nepředpokládaný dopady na nás. Že? Protože v tu chvíli, když jako najednou nejenom jedna část tady toho jednoho druhu, a když plošně ptáci začnou být slabší a nebudou schopni plnit svoji roli v ekosystému, řekněme globálně, může to mít docela neočekávané důsledky pro nás ohledně čeho možného, rybolovu, různý distribuce. Co zkusíme jedla, hele. Semínek a tak dále. Takže například moje oblíbené jsou ty želvičky, jo. No. Že želvičky, co žerou plasty, protože když vidějí, že želvy žerou medúzy. Mm-hmm. No, a medúzy, ty vypadají... Je to medúza nebo pytlík? No přesně tak, ano. Vypadají velice podobně jako pytlíky. Ano. A jde o to, že v tom případě želva může sežrat ten pytlík. Mm-hmm. Když chcípne ta želva, tak najednou medúzy mají mnohem méně přirozených nepřátel. A když se přemnoží medúzy, tak zabíjejí, žerou různé rybičky a tak dále. A když začnou zabíjet ty rybičky, tak to najednou vede k tomu, že ty rybáři, co se snažili něco chytat, který tam hodili ty sítě a ty pytlíky, tak najednou nemají to co chytat, protože ty medúzy to vyzabíjejí a přemnoží se. Takže ono je to prostě... Ten problém je v tom, že ty věci jsou navázané na sebe, no. Ano, přesně tak, no. To znamená, že tady to je taková jako první varovný... jeden z mnoha varovných světel ohledně právě plastů, nejen teda plastů v oceánech, co by to pro nás a pro přírodu mohlo znamenat, s tím, že právě teda že máme na nově teda popsanou jako ptačí nemoc, teda jako plastikózu. To znamená, že kromě ptačí chřipky teda teď letí světem a jako decimuje primárně ptactvo, myslím, že byly nějaký obavy ohledně toho, že to likviduje populace orlů a další věci. Nevím, do jaký míry likviduje, ale jako minimálně se to mezi nimi šíří. Na což teda nějak americký patriot nebude koukat s nadšením pravděpodobně. Bude to brát jako nějakou formu čínského útoku, protože všechna chřipka pochází z Číny. A je zrater orlů, bylhovej, takový...
sráčku. Jo, ale tak víš co, z nějakého důvodu si to zvolili jako zmínit. Nepoužívá se na ten jeho jekot i to, snad jestřáb nebo co, protože on sám zní úplně strapně. Tvoje nej, to nevím. Já jsem na pocit, že se jo. Právě, že to je podobně jako u lva, jakože lví takový to, ten jeho, jak se tomu říká, roar. Řev prostě, no. Ten jeho řev, no, že se většinou používá jako další zvuky tygra a tak dále do toho, protože ve skutečnosti, když... To nezní jako dost dobrý lev, jo. že tak to nezní, co jsi tak dobře. Jo, tak to prostě je. Přesně, jo. Ano. Tak to, že proto to řešíme. Přesně, všechny dokumenty vám lžou. Lev v skutečnosti mňouká a orel píská jako kuřecí delfín. Takhle, aby bylo jasný, když to slyšíš prý jako na život, tak je to jako docela dobrý. Ale jakože když to je nahraný, tak to je takový vončem. Takže se to pak jako vrství s dalšíma zvukama, aby to bylo dobrý. Jasně. Tak to je to samý jako střelba, že jo? Prostě když to slyšíš mikrofon, tak to si puf. Ano. Jo, když to zní na živo, tak ti se musíš to zmixovat z 20 různých zvuků, kde budáš prostě praštění auta, vzdálenou explozi a nějaký reverb, aby to znělo jako střelba. Tak. Jo. To je důležité. Nevím, že je rozdíl mezi tím pocitem a tím, ano. Jak to skutečně zní. Ano, no. A když slyšíš skutečnou střelbu, jak to zní docela působivě. Ano. Když to slyšíš nahraný, tak to zní jako když slyšíš kapslíkovku. Jo. Proto ta správná uspokojivý zvuk střelby ve hrách je složený asi z 20 různých zvuků, který mají správně tomu dodat ten feel, který ta zbraň často vůbec nemá. No. Je to tak. Přesně. Se realita už nestačí. A to je ten důvod, proč to řešíme. Ano, to je přesně ono. No ale lidé, kteří se nemusí obávat plastů, především kvůli tomu, že na měsíc jako je malý znečištění, tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou 333 stříbrných stříkaček a vás komiček fotografie Adam Flus, Pavel Šimeda, Natry Fostor, T1, Corvus, Core, DSK, Jusky, Sopes, Hexman, Sazama, NSM, to fakt vidět, slyšíme osobně velké na chrasti na 328 do 36001, Varan, Karpán, Ger, Vanceloton, Jiří Prochy, tady Jiří Procházka, a pan Pěnkava, hashtag ten tady není, Gor, Treč, Vera Křičkova, Lukáš, Arčem, Maxwell, Vedemaj, 3, Tegel, Galgan, Mu, Anime, Kanál, Blue Lizard, Orol, Petr, Hala, Pít, Mary, Jakub, Balvin, Jena, Rvanský, Michal, Pis, Babi, Konkrétní kargosnost, Eliša Přemyslovná, podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau.